Odkud jsi? Jak se jmenuješ? Jsem z Ostravy, jmenuji se Nikola Jirásková. Teď žiju teda v Praze poslední 2 měsíce a točím porno. Můžu se tě ještě zeptat, co se dělo potom, co jste natočili tu modelku 149? Tak potom ten klučina mi dal číslo na jednu agenturu, tam jsem zavolala a ti mi poslali na casting pro Pierra Woodmana. A tím se to celý rozjelo? Tím se to rozjelo. Pro mě jsem natočila první 2 scény a potom si mě vzal na kontrakt. Byla jsem druhá česká contract girl a pro mě jsem doteď pracovala. To bylo docela rychlej start a rychlej vzrůst nahoru, ne? No. A jak jsi to nesla? Jako, to byla asi jednorázovka to měla být? Nebo si počítala s tím, že se to vystřelí takhle nahoru? Nebo no nepočítala, chtěla... ale Pierre je vlastně jeden z nejznámějších producentů světa, tak už jsem se začala trošku to zajímat a vlastně byla to šance, no. Takže jsi se chytla ty šance. Chytla jsem se rychle, no. A bavilo tě to, nebo s něčím si do toho určitě šla? S nějakou vizí něčeho? No... Nějakou představou o tom, co... Tak hodně jsme cestovali, byly za to velký peníze a změnilo mi to život, no. Poznala jsem kus světa, Las Vegas, Brazílie, Brusel, samou exotiku. Takže jsi se v podstatě zadarmo... A udělal mi teď velký jméno, no, tak za to velký dík. Tak to je krásný, takže ty si viděla spoustu vlastně míst na světě, kam by si se asi jinak nedostala. Můžu se ještě zeptat, nehledá se ti třeba špatně jako partner, když jsi v téhle branži a oni ty chlapy jsou docela na tohle takový majetnický, jako na ty svoje ženský a když je vidějí takhle někde jako... Teď poslední 2 měsíce mám partnera, po roce teda, ale jinak to je strašně těžký, no, pro chlapy. Jsi krásná ženská, oni jsou docela takový majetnický a nechtějí půjčovat tu holku. Nechtějí se dělit, no. No tak jasně. Já taky ne. No, ale jsem zamilovaná, no. Takže zatím dobrý, tak to blahopřeju.